políbila kráva. V roli barona Vice Josef Sommer. Scéna představuje salon na zámku v Rycištěně a zbor pozvaných hostů stojí v pozadí a mluví unizon. Na mých pozemcích ulici Štejna jsem často chodíval na hon na výšku. Brával jsem sebou Ambrože, mého věrného loveckého havrana. Ambrože? Ano. Vašeho věrného loveckého havrana? Ano, ano. Ambrož se posadil na větev a držel v zobáku sýr. Jako havran pana La Fontaine? Zajisté. Právě tato bajka mě inspirovala k důmyslnému způsobu lovu na ryšku. Jakmile ryška spasila havrana a kamamber, posadila se pod strom. Tisící lichotkami se pokoušela přimět Ambrože ke zpěvu. Můj věrný havran se nenechal dlouho pobízet. Otevřel sice zobák a upustil kamamber, který přidopadl na zem, vybuchl a k motru ryšku zavěl. Kamamber vybuchl? Ano, neboť to byl falešný sýr naplněný střelným prachem a vropy. Stačilo pak jen vystoupit z úkrytu, sebrat mrtvou lišku, dát Ambrožovi novou bombu v podobě síra a kousek dál počkat na další lišku. Já prosím, je na to přijít. Jednoho dne jsem opět procházel lesem v doprovodu Ambrože z mého věrného pasnického sluj. Náhle jsem v trávě spatřil podivné spící dítě. Uvažoval jsem je zprvu za nějakého velkého ptáka, neboť mělo na zádech křídelka. Hluk našich kroků dítě probudil, a to prudce. Spěšně vzletlo. Ve spěchu zanechalo v trávě ležet luk a toulec šíp. Již tomu rozumím, zvolal jsem. Toto místo je vyhledávaným dostaveníčkem všech milenců z okolí. Říká se mu cestička zamilovaných. A to okřídlené děcko je přece Amor. Bůžek lásky čekává tu na milence, aby jim srdce proklal kouzelným šípem. Prohlížel jsem zvědavě Amoru v luk a šípy, když tu náhle lehký šramot v křoví upoutal mou pozornost. Pane, zašeptal můj baculatý sluha, zdá se, že v křoví je nějaká vysoká zvěř. To je jistě láně, odpověděl jsem. Počkej, vyzkouším svou zručnost v lukostřelbě. Rychle jsem vytáhl šíp z Amorovy touce, nabíhal tetivu a vystřelil na zvíře, které se nesmrtelně rýsovalo v blází. Šíp se svistem vyletěl a v zápětí se z křoví vynořila kráva s šípem vetknutým v hrudi. Ústa Romu, vždyť to je jen kráva, zabručil jsem za Ambeně. Podívejte se, pane, to je jistě očarovaná kráva, vykřikl můj baculatý sluha. Šíp jí proklal srdce a přesto nepadla jako podťatá k zemi. A opravdu, zdálo se, že v krávě šíp vůbec nepřekáží. Krásné, veliké oči přežmíkavce se na mne upřeli se zvláštním výrazem. Ne, ne, to není halucinace. Kráva na mě hledí zamilovaně a pomalu se blíží. Vysílá ke mně lascivní pohledy.
ne, Madame de Pompadour. Strnul jsem hrůzou a nemohl se pohnout z místa. Kráva se stále přibližovala a hleděla na mě zamilovanýma očima. A když byla těsně přede mnou, zvedla se na zadní a vážnivě mě objala předníma nohama. Sklonila hlavu nad mým obličejem a zhluboka mě políbila na ústa. Omřez. A když jsem přišel k sobě, kráva ležela mrtva opodál. Baculatému slohovi se podařilo vyprostit mě a krávě hodit pod nohy výbušný kamarád. A teprve teď jsem pochopil podivné chování té krávy. Měl jsem si uvědomit, že amorovi šípy nezabíjejí, ale že naopak probouzejí lásku v srdci, které probodnou. No, kráva zasažená mým šípem se do mne okamžitě zamilovala a proto mě políbila na ústa. No tak proto.